Praha, že se používala pouze k tapetování funkce nebo nějaké světlo. Na stropě pak bude nástropní malba, takže na soutězní věnce. A vedle je pak o 2 roky starší Arnoš, kterého jsme viděli už v té pracovně. Karolína, nebo také Liny, jak si jí v rodině říkalo, byla sice třetí dcerou svých rodičů. Tak jak je to, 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 jak je to